Chodci a cyklisté se na Nádražní ulici dostanou z jednoho břehu Bečvy na druhý pohodlněji a bezpečněji. Město tady v dubnu začalo se stavbou nové lávky pro pěší. Ta byla nyní slavnostně otevřena. My jsme se snažili hlavně zabezpečit dopravní bezpečnost. Tady to napojení Stršova nábřeží, jak pro cyklisty, tak pro chodce, je velmi komplikované a složité. Rozpětí mostu je necelých 32 metrů, 31,8 metrů. Na most navazují potom chodníky, které budou dál podle vyjádření města pokračovat na cyklostezku a napojení cyklostezky do parku. Lávka nahradí chybějící chodník, který zanikne po rozšíření vedle stojícího mostu na tři jízdní pruhy. Cíl je jediný, plynulejší provoz ve směru z centra města. Most na křižovatce u Janínku si ale na své slavnostní otevření bude muset ještě chvíli počkat. Jeho dokončení je v plánu až na podzim roku 2014. Už v roce 2015 by se lidé mohli přecházení přes silnici zcela vyhnout. Město má totiž v plánu na lávku napojit jezd pod mostem, který by navazoval na chodník v parku. Je to odvážný projekt, my máme trošku problémy s výškou toho mostu a s tím, když je tady velká voda. Nicméně věřím, že projektanti se s tím poradí, to zadání má jednoznačné. Celkové náklady na stavbu lávky byly kolem 10 milionů korun. Necelých 8 milionů dotoval Státní fond dopravní infrastruktury. Pro město Rožnov to ale zdaleka není poslední dopravní stavba v tomto roce. Měla by být také započata první etapa rekonstrukce ulice Palackého.